To dobré. Podívej. O to nemá kuličkou. Málo. Ne, podívej, co tam nemá kolečka, víš? Tady vyhnal. Zapomněl si na bička. Tomu postavit dáme nějaký tady, hele, počkej, počkový traktory, tady ty, hele. Bičkovou tátu. Beneš, vole. A tady tam s Míšovým Suprem ještě. Já se rozhodím. Ne, tady to je můj, vole, to je RSA. Já podívej. Pepo. Dáš? Ještě tady to. A multikáre. Víte, vole. Jo, to už bude takový další. To bude zapíčili na něco. Tam dám něco jiného. Kam jste mi dali tu? A já už jdu zpátky, vole. Podívej. Tam dám něco jiného. Pepo. Do píči, tady se dělá chrubá. Já už jsem mluvil takový forem, vole. Kde to Martin, vole, podle? To se tu zase hrabe, ne? Ale, a Láďo, zkoumaj. To už vádu, ne?